Ke změně katastrální hranice mělo dojít mezi městem Příbor a obcí Závišice. Důvodem je snaha vyhovět obyvatelům místní části Paseky. Jedná se o 6 nemovitostí, 11 osob a území o rozloze zhruba 10 hektarů. Příborští zastupitelé ale vzali v potaz odpor jednoho občana a rozhodnutí o změně hranice odložili. Vlastníci nemovitostí Příboře v místní části Paseky podali žádost, aby tato část byla odpojena od katastrálního území Příbora a připojila se ke katastrálnímu území Závišic. Místo má návaznost na závišickou místní komunikaci, osvětlení, vodovod, děti navštěvují závišickou školu a školku. Žádostí se už zabývali jak závišičtí, tak příborní radní a zastupitelé. Na jejich vyjádření se čekalo do 26. března. Ale jak se ukázalo, předčasně. Jeden z obyvatel Pasek s přesunem nesouhlasí. Na jednání zastupitelstva i přes předchozí jednání pak zaznívaly hlasy pro i proti. V tom slova smyslu, že se obce nemají zbavovat území, přestože původně město Příbor avizovalo, že oželí peníze do rozpočtu, které ze zákona dostává za obyvatele. Jak uvedla místostarostka Forišková, ještě v dubnu proběhne další schůzka s obyvateli Pasek a žádost bude znovu předložena na zasedání zastupitelstva města 14. května.